Pojď, kámo! Dej to má! Pojď po toho času! Na čo si čakal? Cože? Čakal ľadové to je? Máčni to, ať to teče. Pojď, to je dobrý. Pojď. To těch protovalů budeme střílet, jo? Pojď ještě, pojď. Teď si to. Pojď, je to dobrý. Dobrý jak píčas. Dobrý, pojď. Dej to sem. Pojď, Matuš. Ten jede, to je dobrý. Pojď, to je ono. Pojď jen do Ježíšmarja. Pojď, zaber, to je ono, pojď. Jdem, jasně, pojď další. Pojď, Jirko, to je dobrý. Vedou toho bráňu, ne? To popadali. Pojď, ty vole, to je ono, super. Co máš, o? Budu tečej, ty vole, mám. Teď už jsem tady ready na tebe. Pojď, si se. Je to dobrý. Pojď, už tam máš. Super. Pojď. Dobrý, hotovo. Další. Pojď. Pojď, kámo, pojď, dobrý. Tak lidi bylo ještě jednou, cítím se jednou ještě. Čak ještě půjdeme na 11. Pojď, už tam je. Pojď, dáš to. Už, no pojď. Jdem. Je tam, dobrý. Pojď. No půjď, sekunda v hajzlu, kámo. Pojď, zaber. Pojď, kámo, pridaj. Pojď, zaber. Samej notor tady. Co? Samej notor. A tady je vedoucí notorů. Pojď, zaber. Pojď, kámo, robíš to za tým. Přesně. Jo, je tam. Další. Pojď. Ano, další závodník připraven na čáře. Dělej. Dobrý, to je pěné, no. Jeď. Pohoda. Řeč naší olympijské výpravy. Pojď, zaber. Pojď. Dobrý, další, Vašo! Dělej! A jede! Lej to! Švachu, A poblej, kačku, poblej! Pij, poblej, hodí to, vypij! Pojď! Zíhat můžeš potom, teď pij! To je ono, dobrý, pojď! Zaber! Dáš to! Zaber! Vaši, dělej! Dobrý, jdeš, pojď, ty pět! Ještě kousek! Jej! Volej to do sebe, dobrý! Pojď! Ty vole, já jsem Zaber! Pojď, ty pičo! Pojď ještě jednu. Blinka, ty jdeš tak do trávy, jo? Pojď, Dušane, Dobrý! A tady na jeden závodník! Už je to dobrý, tyjo. Pojď, zaber! Kámo, to bude boj, oni to... Vydrž! Nadechni se! Pojď, dopij to! Je tam! Pojď! Poslední, pojď! Pojď, zaber! Nevadí. Máme dobrý. Jak tady mezi těma lidma nahlásit, že Máme všichni nahoru. Musíme zvát, hele, to dopadne. Pojď, kámo, pojď, dáš to! Pojď! Pomaleš nespěchem. Zaber! Pojď! Pojď, pičo!
Dobrý! Hezky! Druhý, ale to třetí teda. Do piči.